Nastoupili jsme do druhé třetiny jak mistři světa, no, tak to vypadalo a dostali jsme tam 4 góly, vlastně jsme si je dali vlastně sami, protože oni nás přečíslovali furt, prostě hráli jsme špatně a Plzeň zaslouženě tam dala ty góly a my už jsme ve třetí třetiny neměli šanci nějak to zvrátit, bohužel jsme to nezvládli hrubě. Všetci sme to vedeli, ja si myslím, že aj ten najväčší amatér ako divák musel vidieť, čo sa stalo dneska. Proste sme dominovali prvú tretinu a druhú tretinu sme trošku ztratili pokoru a to nás stalo zápas. Vedli jsme 3-1, bylo to najednou 3-3, chtěli to asi oživit, dali tam Janka, tomu jsme taky nepomohli, stejně jako Romanovi a dopadlo to, jak to dopadlo. Když navážem na tu naší první třetinu dneska, kdy jsme hráli pokorně a zodpovědně, tak nebudu mít strach, ale jakmile budeme hrát takovou druhý třetinu, tak tudy cesta nevede. Prostě sme si to pokazili sami, musíme si uvedomiť svoje chyby, ale nie je dôvod skákať z mosta alebo čo. Treba sa na to pripraviť, zodpovedne pripraviť sa, pozrieť si svoje chyby, uvedomiť si svoje chyby a ísť ďalej proste. Ako, ja neviem, nie je dôvod mať nejak dole hlavy. Však je séria 3-2 pre nás a ideme do Plzne, kde sa pokúsime vyhrať a verím, že sa tak stane. Vzali si tam slovo starší hráči, vzal si tam slovo kapitán Branko a Martin Čech si tam k tomu řekl svý, ale co jsme si řekli, to ať zůstane v kabině a musíme si to ještě teďka mezi sebou říct, aby jsme začali hrát úplně jinak.